Dobrý den a krásné dopoledne přeji všem. Rád bych vás přivítal na předposledním kole základní soutěže Děti fitness, ale sportem proti drogám. Rád bych zahájil nyní aerobikovou část, která bude v téhle velké tělocvičně. Následovat bude od 14.00 street dance a ve vedlejší tělocvičně se můžeme od 10.00 těšit na část disco. Nyní bychom, naše soutěž by se určitě nemohla konat bez našich sponzorů, kterými jsou statutární město Frýdek Místek, Frýdecká skládka, technické služby, aerobik.cz, Decathlon, knihcentrum.cz, bižeturie Katia, obchodní centrum Frýda, Marlenka, Café Petit a náš stánek Bubble Tea. Dále bychom taky chtěli představit ty, kteří dneska budou hodnotit a zároveň budou lektorkami. Bude to Jiřina Kračmárová, Denisa Venosová, Karolina Celbová, Kateřina Křístková, která bude zároveň i lektorkou, a to samé platí po Pavlínu Radičovou, Kristýnu Trnavskou a Petru Vondráčkovou. Pořadatelkými dnešní soutěže jsou Kristýna Blautová a Eva Kubalová. Evčo, můžeš k nám přistoupit a říct na úvod pár slov. Krásné dopoledne, já vás všichni vítám, jsem moc ráda, že jste za náma přijeli. A já bych asi to zahájila a poprosila bych děti z první kategorie, jestli by se k nám přišli na plochu. Budete za náma, budeme se postavit. A zároveň poprosím lektorku Peťku, jestli by se nachystala. Děkuju moc. Tak, jenom půjde na místě. Boja. Tak, ticho. Tak, ještě jenom procházka za to dopředu. Takže já moc děkuju první kategorii a poprosil bych pomalu nastoupit druhou kategorii, která bude pod taktovkou Kateřiny Křístkové. Nic.
aby vybrala taky jednu ze soutěžících, která vyhraje Miss Sympatie. Tak nejvíc, co se na mě smála za celou dobu, tak bylo slečna s červeným číslem číslo 11. Číslo 11, gratulujeme, potlesk, dámy a pánové. Okay. Pojďte mě. Takže děkujeme kategorii číslo 2 a nyní bych poprosil na plochu, aby se dostavili semifinalistky třetí kategorie.
Šesté místo. Ne číslo šesté místo bude, víš? Ne číslo bod. Ale děkujeme za vstupku. Takže šesté místo obsadila Strnadlová Agáta. Poprosím postav se vedle mě tady. A otočíme se směrem k soutěžícím. Výborně. Za páté místo Čížová Adéla. Máme tady čtvrté místo, blíží se nám stupně vítězů. Čtvrté místo obsadil Nádvorníková Marcela. A už jste na stupni vítězů. Třetí místo obsadila Kulhajová Liliana. Ke své výhře dostává i poukázku na bubble tea.
jsme u druhého místa, které náleží Vladkové Veronice. Máme tady první místo. Tománek Dalibor. Já děkuji všem zúčastněným, aby neodešli ani oni s prázdnou. Chtěl bych všechny ocenit tímhle diplomem. A můžeme přijít k vyhlášení 6. místa, které získává Tereza Rýdlová. Páté místo. Horková Terezie. Na 4. místě se umístila Jakubková Bára. Třetí místo a první stupně vítězů obsadila Šťávová Anna. Získává dáš také pokalsku Bubble Tea. Druhé místo obsadila Petrošová Tereza. A na prvním místě se umístila Ratajová Nikol. Teď bych ještě zkompletovat celé pořadí a poprosil bych, aby ke mně přišli Koblíšková Anežka, Jančíková Sofie Lin, Jedináková Markéta, Plačková Sarah, Matochová Sára. 15. až 20. místo poprosím velký potlesk. Yeah.
Prašová. Kristýna Svozilová. Krásné čtvrté místo. Dělinčáková Nikol. Třetí místo, Suchárková Johana. Druhé místo. Drobišová Julie. A máme tady první místo. Tereza Sečkářová. Opět získává poukaz Bubble Tea a první místo do našeho sponzora Marlenky. A Decathlonu. Poukaz za 250 Kč. A poprosil bych naše profi závodnice. Sedmé místo. Omlouvám se. Vinohradníková Amálie. Poprosím na čáru postavit. Směrem divákům, aby viděli. Šesté místo. Alexandra Kacnerová. Páté místo. Vlčková Klára. Na čtvrtém místě Barbora Osmančíková. A skupině vítězů třetí místo Linda Tománková. Opět poukaz Bubble Tea. Ladišová Tereza.
to nejspíš tušíte, zůstám tady jediná. Bantová Nikol! Opět vyhrává Dorma Vlejka a poukaz Decathlon 250 Kč. Já děkuju, že mám velký potaz ještě jednou pro ně.
Doufejme, že už jsme komplet. A pojďme k šestému místu. Na šestém místě se umístila Žváková Kristýna. Ivana Hrbková. Čtvrté místo. Natálie Krátalová. Krápalová Natálie. Číslo 25. Tak už se omlouváme tady. A máme tady stupně vítězů. Třetí místo. Číslo 14, Kateřina Kotálová. Opět poukaz na Bubble Tea. Alexandra Rapantová.
číslo 2. Slámová Eliška. Pozor na prvním místě. Michaela Kotálová. Kompletoval 7. až 10. místo, poprosím. Na 6. místě se umístila Katka Cibulcová.
Lucie Ryšťáková. Pozor, první místo. Kateřina Procházková. Ještě bych, aby to zkompletovali, poprosím Hamplová Jana, 7. a 12. místo, Zapytalová Šárka, Trevortová Antonie, Přepelková Michaela, Přelcová Ivana a Trevortová Natália.